jsme se sešli, abychom pochstili nové CDčko Obereku s názvem Po stopách předků. A jsem velmi rád, že se obracejí ve svých textech právě k našim předkům a k tomu, co tady bylo před křesťanstvím, a tím se vlastně spojují s těmi našimi předky, s tím mohutným egregorem, který je tady 100 000 let, všechny ty generace našich předků, kteří tady byli, kteří bojovali za to, aby my jsme tady dneska mohli být. A proto dnes spojíme toto CDčko s tímto Obergem a vyšleme ho na cestu, ať to zvěř přináší dále. A otvírá srdce našich lidí, protože je to v této celnové době potřeba. Herune, my těbě a prezivájuští z Varodu přijmi toto CD a posil ho egregorem našich předků. Sláva svatá.